já vás vítám u dnešního videa. Dneska to je video ohledně soutěže na server Gamecraft na světě Classic. Jedná se o stavební soutěž, kdo bude mít nejkrásnější stavbu, musíte to stihnout do 9 hodin, musíte to stihnout do 9 hodin a 30 minut tu stavbu postavit. A soutěž počíná tom, tady když jdete na web, já vám to dám do odkazu, tady to máte, takže vidíte, první místo je Boulder, druhé VIP na 30 dnů a třetí VIP na 15 dnů. Takže já vám to tu přečtu. Soutěž o Bouldere na VIP na 30 dnů a VIP na 15 dnů. Soutěž začíná 28.12.2013 12.15 a končí 28.12.2014 v 21:30, ano, už jsem vám to říkal. Tato soutěž spočívá v tom, že musíte postavit nejlepší stavbu, kterou pak adminy a vedení klasiků budou bodovat. No, jakože vám budou dovat body od 0 do 10, budou bodovat. Soutěž se koná na světě Classic. Ano, tak jsem vám říkal tady ty informačky. Jak jste se mohli všimnout, máme nový web. A jinak připravujeme ještě pro vás, hodně lidí se mě na to ptalo, připravujeme ještě pro vás, jak se tomu říká? Ne, počkej, to bude až vyjde 1.8, takže nic. A teda server, být update serveru, bude to tam, tady ještě na webu, ještě jsem to tu nepřidal, přidám to tu až dneska. Bude to vlastně spočívat je to prostě update, že jsme vylepšili připojování na server, takže můžete se připojit od 1.7 do 1.7.10, takže když máte 1.7.2 nebo 1.7.8, tak se normálně připojíte, a i když máte třeba 1.7 nebo 1.7.1 nebo 1.7.2 nebo tak, od 1.7 do 1.7.10 se můžete připojit na server, pak bude update, že od 1.7 do 1.8. No. A to by bylo asi všechno z tady toho videjka. Tato video vyjde na kanálu Tomáš Blacker TV a na Gamecraft kanálu. A teda a já se teda budu s váma loučit. A ahojte a sledujte náš kanál Gamecraft a hrajte na našem serveru. Takže čau.